dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, Lucie. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Věřím, že pochopíte, že s ohledem na tragickou událost v Ostravě nemůžu začít příliš vesela. Naopak, dovolte mi, abych vyjádřil svoji hlubokou lítost a smutek nejen za sebe, ale i za všechny kolegy, kteří na tomto pořadu pracují, a vyjádřil všem pozůstalým, příbuzným, známým, ať už obětí nebo raněným v Ostravě, a vyjádřil naši upřímnou, skutečně hlubokou účast. Děkuji. Tak, pan Odvárka tady je, tak to je dobře. A dámy a pánové, s ohledem na zprávu z Ostravy si jiné zprávy odpustíme.